Tam bubně smerovka. Snažím to zabudnout, tak ti poviem. Jo, hoši, jste to vylepšili zase. Točíme. Vlastne zabezpečí celkom. Ale ten zmysel trochu sformovali. Nás to stále stačia na tí paneláky, fúka hore ako bláznivé. Krásný, hoši, to je nádhera. Nádhera. Keď nám to auto ukradli, tak to hovoril, že to je zbytočné ich volať. Takže si predstaviť, keby sme ich hlavu vyšli na ten prostor, tak by sa smiali. To bylo pohladlení. Točíme. Jak na tom hádí. A ja hen tam. No, takhle vidíš, to krásně vypadá, to je nádhera. Když na to čumíš z dálky, když jedeš, tak řekneš ty vole. Takováhle pela. Ušiel. Si udrž ho. Dobre, môže sa dať už normálne. Ještě raz půjdeme, hej. Tak to spraviť Aj záver. zrkadlový urobíme potom. Tak to záver spraviť. Tak tady mám Napis také vlastne. pány piloty Duo Sequence. Pěkný. Pěkný. Ještě jsem chtěl spraviť záver, ale jsem už asi dělal svět.
Na ty stížený podmínky moc pěkný. Krásný. Teď se ještě podíváme na Matuše. A hlavne v dnešnej dobe sa vymení z behom 5 minút. Do 5 minút to vymení. Júlaj, ty čo? Hej? Máš tam miesto na nabíjačku? Hej, však to som druhý. Dám ti to nabiť, daj baterku. Já mám pro Miša nabitý baterky a ono zase ho skolilo něco jiného. Pôjdem na chvíľu. Kdyby ho skolila nějaká ženská, tak bych to bral. Nejaká chřipka. Krásne. Dobre. Na stížených podmínek Pilot trošku pristal. Je Ne, predvídateľné, se lebo to bol nez- preťažený z gečok. ještě na něj podíváme. Na pilota Matuša. Pěkný Matuš. Pokročili jste, kluci. Moc hezky. Ještě se podívám do depa. Počkej, Juraj. Podívám se do depa. Nějaká špionáge. Nějaká špionáge. Co to tady ty kluci vůbec na nás hrajou? Patláme baterky. Což je neuvěřitelný. Oni tady mají normální elektrárnu, která jim napájí tady to monstrum. Je to úžasné. Môžeš. Čo? Wow. Dívaj. Ale fakt, ty si mi Zimový rebra kousal skosil. žebra. Kompletka krídlo v ríti. Ty brďo, dobré. Som bez rebier, môžeš Počkaj, sa sám ukáž to. pozrieť. Sused ide pristávať, pozor. A ide teraz pristávať lietadlo. Pristáva. A vrtpola sa nemohla poškodiť? Neviem, treba pozrieť. Asi ne. Stop, To je karbonová. stop, letecký úrad, stop. Stop, kontrola vrtule. No, je troška dočmuhaná. Je? Chytená? Chytená? A ja nestrihol. Ukáž? Dívaj, rebra sú A tím pádem vykmasané. ty jsi ho takhle pokousal, že vrtule Strihol šle takhle. vzduchu. Ty kokso. Ale mne sa to nezdalo až tak blízko. A je pořádný to problém, záběry, toto veľký? No tak No tak toto teda... šťastie, že pristal. Ale videl si, jak to pekne... Dobre, že si mi neustrihol krídle. Si ho rozrezal vo vzduchu. No, ty som... A ešte som sa pýtal.
Už sme na peloto. No len sme spravili jednu trošku chybu.